To je hezký Žatec i park. To je něco. Je tady nějaká blondýna, která se češe. Počkat. Ona tam má nějaký dobrutky. Počkej. Chci si kouknout. Jasný. Čokoládička Orion a Coca-Cola. Tam to do sebe rve ty čokolády, jo. To je něco. Počkej. Co děláte? Proč mě natáčíte? Proč natáčíte slečna? Promiňte, mohla bych se vás na něco zeptat? Tak se ptejte, já vám odpovím na cokoliv, že jo, mě tu problém nedělá. Ano. Ptejte. Kde bydlíte? Žaci. A jaký ulici? To vám je do toho. Pod mostem nebydlím, takže vám to myslím jedno. No já vím, no, ale jenom ty čokoláda, to Coca-Cola, No a co? to je Tak jako... to si udělala oběd venku, no. To je hezký, si teplo venku si člověk posedí. Nebo jako co si myslíte, že když jim venku, že nemám kde bydlet? Ne, tohle Můžu se napít? No, tak se napijte, že jo. Děkuji. Ale moc se tam nenapijete. Ano. No to stačí, mi to dejte. No jo, no. Ty jsem se ani nenapil. Co jste chtěla? Mi to řekněte. No tak já prostě, No. Hele. Se nakledanou nebo co? No, hele. No. Tak to, prosím, nejste vy to z gymnastiky? Ahoj, ty to na mě pozná. Ano, to je jasný. Taková ohebná. No. Já jsem totiž všude znala v televizi, na olympiádě jsem byla, teď mě čeká Peking, no, to jasný, tam to vyhraju, to je úplně jasný. Jo? A na jakou bych ti... Různý ty tréninky. Asi jednou týdně, viď? Jednou, 4krát týdně se tam jdu. No já vím, teda já to nevím, teda jo, ale chci se vás ještě něco zeptat, nepřijde, já se chci ještě něco zeptat. Dělejte, ale. Jako ty blondýnky, nebo jak se vlastně jmenujete? Hele, cizím lidem svým jméno neříkám. Já to chápu. chápu. Bude jenom blondýnka. No, co jste chtěla ještě? No, prostě, potřebuji se prdnout. Tak si prdněte a jděte, prdněte si, nashledanou. Nashledanou, jo. Nashledanou. Jo a příště to se tady v parku, jo. Příště v parku pokecáme. Jasný, jo. Ahoj. To je taková drzá blondýna.